Tři vítězné písničky z minulého kola to měly dobré, protože se umístily na našem kompjutru. Měli jsme tam tři prázdné řádky po prvním kole letošním. Teď kterým písničkám se to podařilo umístit se na našem počítači? Od třetího místa minulé kolo. Na třetím místě se umístila píseň Já si to jenom namlouvám, zpíval Pavel Rott. Na druhém místě Vítězslav Vávra zpíval písničku Koncert bez plagátů. No a konečně místo první, nejvíce se sešlo tentokrát příznivců humoru Františka Čecha. Hlasovali pro písničku Diskotéka. To je tedy první místo. Vítězná písnička, jak samozřejmě víte, soutěží i nadále, vy uslyšíte. Ale nejprve se podívejme tedy na náš počítač. Na šestém místě je Dívka z prázdné tramvaje, Dalibor Janda. Na pátém Mario, Eva Hurichová. Na čtvrtém Já si to jenom namlouvám, Pavel Rott. Na třetím Koncert bez plagátu, Vítězslav Vávra, přes 4000. Na druhém Diskotéka, hlasovalo pro ní 7965 diváků. A první místo neustále písnička Inzerát, Stanislav Procházka, má přes 11000 hlasů. Teď si tedy ještě jednou poslechněte písničku Diskotéka, kterou zpívá, jak už bylo řečeno, František Ringo Čech a jeho kumpáni. Vy jste se nás ve svých dopisech často ptali, kdo jsou ti kumpáni. Teď vám je tedy jednotlivě budu identifikovat. Zprava, jak stojí na refíži, Milan Schellinger, Jiří Hop a Miroslav Imrich. Začnou hrát smělí chlapci, regeneratu karibský oblasti, mají s pomádou krátký vlasy. Péťo, kam jdeš? Do Amfory. Co je tam dnes? Diskotéka. Péťo, kam jdeš? Do Amfory. Ve mě sebou. Tak pojď, Ludvo. Jo, krásné mládí, Travoltům přej, tančí reggae, dragu, rocum to hej. Jo, krásné mládí, Travoltům přej, tančí reggae, dragu, rocum to hej. Hej! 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 Kam jdeš? Do Amfory. Co je tam dnes? Diskotéka. Péťo, kam jdeš? Do Amfory. Vem je s tebou. Tak pojď, Péťo. Jdem si pěkně. Do Amfory. Dám si pito. A já taky. Dám si párek. Já tlačenku. My jsme mladí. A je nám hej! Jo, krásné mladí. Bravo, tu přejí. Tačí reggae, ragu. Jo, krásné mládí, Travoltu přejí, tančí reggae, ragu, krok sum krok, hej. Jo, krásné mládí, Travoltu přejí, tančí reggae, ragu, krok sum krok, hej. Tuto velkou gramofonovou desku s názvem Hyčaráda výhercům vylosovaným tady u nás ve studiu neposíláme. Deska je moc velká a nevejde se do obálky. Výhercům posíláme malou gramofonovou desku, ovšem také s názvem Hyčaráda, ta už se nám do obálky vejde. No a nyní tedy, kdo od nás tentokrát desku dostane? Zahaj losování. Ano, zahaj losování. Tak, pověřené dívky, první. Všimněte si, ano. Vzhledem k tomu, že je březen a blíží se jaro, Jaroslav Uhlíř každou losující dívku obdaruje květinou. A nyní výherci gramofonových desek. Marcela Lázničková, Poboří, Pošta Svojšice. Hrušková Hana, Zásada 321. Jitka Zgažarová, Bruntál. Ivana Andrešová, Kostelec nad Orlicí. Marie Husová, Kutná Hora. Oldřich Holý, Praha 6. Miroslav Barabáš, Písek.
Zuzana Tomková, Štrba 194, Iva Hrazdírová, Újezdy 442 Otrokovice a desátá deska půjde na adresu Bedřiška Lipenská, Česká Lípa. Tak to máme tedy 10 adres, desky obratem posíláme. No a teď už vás zveme k poslechu dalšího soutěžního kola písničkové soutěže Hyčaráda. Dobrý večer, vítám vás při sledování našeho pravidelného pořadu Týden na obrazovce. Jaký bude tedy ten příští týden u obrazovky? Inu, jako ty předešlé, pestrý, nápaditý, vtipný. Zkrátka, budete spát. Bude to mít spát. Ale teď už k informacím o jednotlivých programech. Začněme jako vždy pondělkem. V pondělí krátce před půlnocí shlédnete další pokračování oblíbeného cyklu Kino mého mládí. Ptáte se tedy, jaké bylo kino mého mládí. Podívejte se, já jsem vyrůstal na Žižkově. Byli jsme tedy chudí, ale na kino vždycky nějaká ta korunka zbyla. I když jsem vyrůstal na Žižkově a byli jsme tedy chudí. Diváci prvního programu mohou shlédnout... Za našich časů nebylo v Praze tolik biografů, jako je dnes. Bylo jich mnohem víc. Já například jsem měl oblíbené kino Čas. V kině Čas jste mohli za jednotné vstupné být od rána do večera, pokud jste ovšem měli čas. Diváci prvního programu mohou shlédnout ve 23 hodin střihový pořad Svět se nudí. Kromě mnoha našich předních umělců a zpěváků vystoupí i jeden zahraniční. Kino Čas už neexistuje. A přitom je čas tak potřebný. Z našich zpěváků jmenujme za všechny Petra Nováka. V pořadu zaspívá písničku s názvem Dej mi čas. A já bych si dovolil říct Dej mi kino čas. Pár hodin jí stačí, jsou směšný, jsou pláči, než vejde smích opráší. Prosím, dej mi čas, týden chystám dlouhou řeč. V puse sucho, v prstech křeč. Nechoď pryč a dopij kávu, snad se zmýlil jeden z nás. Pár sklenic, pár svíček, máš dávno mý klíče. Já součet tvých absencí. Dál chodím sám z kina, sám chutnám pcí vína. Jsme milenci sváteční. Duchu, prosím, prosím, dej mi čas, týden chystám dlouhou řeč. Puse sucho, v prstech křeč. Nechoď pryč a dopij kávu, snad se zmýlil jeden. Duchu, prosím, dej mi čas, když sem přijdeš, ztrácím hlas. Sundej z ruky digitálky, bez nich půjde všechno s nás. Úterní podvečer je věnován našim mladým. O problémech dospívající mládeže bude hovořit lékař v pravidelné relaci Udělejte si sami. Tedy Udělejte si sami, to je relace pro domácí kutily a uvidíte ji v 15.20 na prvním programu. Na druhém programu pohovoří lékař o problémech dospívající mládeže v pořadu Skleróza není chřipka. Milí mladí přátelé, dokud jste mladí, dáváte si spoustu předsevzetí, na která potom časem k stáru zapomínáte. Na některá si nespomenete už vůbec. Je proto třeba vědět, že mládí není stáří, že skleróza není chřipka.
O problémech stárnutí pojednáme v další kapitole našeho programu, která bude určena nejstarším divákům a bude se jmenovat Neberte nám hračky. Také všem ostatním, kteří jsou, jak se tak říká, hraví jako děti, je určen přímý přenos z Monte Carla, který uzavře vysílání prvního programu. Přenos uvedeme pod názvem Herna v přízemí. Pořadem vás bude provázet Věra Špinarová. Sám nejlíbíš herna v přízemí, říkám, co mi může dát, smutná chodím spát. Těch pár nedělí proležíš, to má míň, než je málo, zda půl den a necelý. Mám tě dost, většině v novinách, osmá stránka sport, zalezlý sám. Hernu přízemí měla jsem já hloupa za muže radši si vzít. To mám s hernou přízemí ve svý posteli snad líhat, bojím se s tebou už dál tak žít. Ty a já, co s tím? Oh, oh. Středeční večer je věnován dalšímu pokračování volného cyklu původních televizních her Na nic se neptám. Radím ti, už s tím přestaň. Nepřestanu. Zatím to říkám po dobrém. Přestaň s tím. Když mě to docela baví. Ne. Nepřestanu. Ale já potřebuju vědět, co bude dál. A tak se ptám. I když se tě jinak na nic neptám. Přestaneš s tím? Nepřestanu.
televizní hru Kvůli mně nepřestane, která se vyslovuje k problému vzrůstajícího počtu nemanželských dětí, vysíláme ve 20.15 na prvním programu. Pravidelná beseda televizního klubu mladých na dané téma tentokrát nebude. Nahradí písnička, která je jednak kratší a snad i o něco výstižnější. Jenom už neplakej, zpívá Jan Spálený. Ve čtvrtek pozveme k obrazovkám všechny milovníky. Všechny milovníky vědy a techniky. V pravidelném vědecko-technickém magazínu Ztráty a vynálezy vám představujeme význačné naše i světové vynálezce. A ve čtvrtek vám přiblížíme dalšího z nich. Přátelé, nejprve ale malá hádanka. Všichni ji používáme, všichni rádi využíváme jejich služeb. V každém městě je už alespoň jedna. Ano, je to samoobsluha.
Víte však, kdo je vynálezcem samoobsluhy? Prosím ukázku. Kde vlastně vznikla první samoobsluha? Bohužel ve Vídni. My vedeme s Rakušany vleklý spor o prvenství, protože vynálezcem samoobsluhy byl Čech. Ano, jak k tomu došlo? Majitelem první samoobsluhy na světě byl Wolfgang Wasserbauer. To dá asi práci dokázat, že to byl Čech, ne? Wasserbauer byl Rakušan. Původně to byl majitel prvního vídeňského elektrifikovaného koloniálu. Ten se stal samoobsluhou díky šťastné náhodě. Jednoho prosincového večera roku 1907 začal totiž náhle Wasserbauerovi prskat oblouk. Ano, jak se to stane? To je porucha mezi uhlíky obloukové lampy. No, Wasserbauer přivolal opraváře a tím byl Čech Jaroslav Zimmermann. Pracoval tehdy u elektrických podniků hlavního města Vídně. V té době už měl za sebou řadu skvělých prací z oboru elektřiny, například vysokoškolská skripta, slabé dráty v silnoproudé elektrotechnice, nebo populární knížečku o anodě a katodě, dvě kamarádky, hezká práce. No, Zimmermann se dostavil na místo, lampu demontoval a způsobil zkrat. To je zajímavé, jak může tak geniální vědec způsobit v podstatě banální krátké spojení, že? Šroubovákem, to je hned. No, takže krám do té doby plný lidí se náhle ocitl ve tmě. A nastala panika, ne? Ne. Lidé se velice brzy zorientovali a začali krást. Jediný, kdo propadl panice, byl majitel obchodu, ale i ten odhadl situaci celkem přesně. Ačkoliv neměl o elektřině ponětí, volal, das ist der Schluss, das ist der Schluss. Zimmermann odpověděl, správně, je to Schluss, vy zamkněte dveře a já opravím Sicherung. Jako pojistky, že? Ano. A když se pak rozsvítilo a majitel viděl prázdné regály, chtěl okamžitě volat policii a v této chvíli byla právě vynalezena samoobsluha. Zimmermann totiž tehdy prohlásil svou větu historickou, která by měla být vytesána ve všech samoobsluhách. Řekl, ať každý zaplatí, co si nabral. Na závěr technického magazínu si řekněme ještě několik slov o bronzu. Vynálezcem bronzu je Pavel Váně, brněnský kytarista, skladatel a zpěvák. Brněnská skupina Bronz se představí písničkou Objednávej smích.
bys našel v slzách kousek ráje. Nebo kdyby se ti úsměv ztrácel, slunce bude řát a zářit dál, dál, dál. Pro svou cestu dlouhou vybav se už vlastní touhou. Sám sobě pánej, smích obětávej. Sám sobě pánej, smích obětávej. Příznivcům sportu a pohybu na zdravém vzduchu jistě přijde vhod sportovní přenos, který začíná v pátek v 15 hodin a 30 minut. Televizní kamery vám zprostředkují vrcholný sportovní zážitek. Páteční večer bude patřit 10. pokračování televizního seriálu Karanténa, který se odehrává v tak oblíbeném nemocničním prostředí. S postavami seriálu jsme se rozloučili ve chvíli, kdy Jaroušovi znovu prasknul kotník, dědeček Václav se přece jen dočkal a umřel. Karlovi se vrátila paměť a od té doby nepřetržitě pláče. Svěžího ducha však do jejich pokoje přinese nový pacient, zpěvák pop music. Zpěváka v seriálu stělesnil Karel Zich a 10. pokračování seriálu má název Paráda. Uvař kafe nebo nalej čaj. Paráda, aspoň chvíli na něco si hraj. Paráda, na oblohu, kde není mrak, na gramofon, na kazeťák. Hraj si prostě na co chceš, tak jak to cítíš, přidám se hned a já. Je to paráda, lehnout si na záda a číst si s rukou za hlavou, usínat s představou, že jsem čísi. Je to paráda, s nikým se nehádat a číst knížku. A mít představu, že pro svou zábavu zdolám výšku. Vydej všechny desky s Elvisem, paráda. Nostalgický to já někdy jsem. Paráda, nevadí, že deska má rýhy, už se těším na každou z nich. A nejlépe se zbavuju tíhy, při deskách ohraných. Oh, je to paráda, lehnout si na záda a číst si. S rukou za hlavou, usínat s představou, že jsem čísi. Je to paráda, s nikým se nehádat a číst knížku. A mít představu, že pro svou zábavu zdolám výšku. Sedm nocí v týdnu nejdu spát, paráda. Paráda, před sebou pár odřených singlů,
práci. Ztrácím pojem o tom, jak čas běží dál, hlavně, že ty tu jsi. Je to paráda, lehnout si na záda a číst si. S rukou za hlavou usínat s představou, že jsem čísi. Je to paráda, s nikým se nehádat a číst knížku. A mít představu, že pro svou zábavu zdolám výšku. Je to paráda, lehnout si na záda a číst si. S rukou za hlavou usínat s představou, že jsem čísi. Tolik tedy k některým pořadům, uvedeným v příštím týdnu. Pořadů uvedených v sobotu a neděli je tolik, že je z časových důvodů z naší relace vypouštíme. A pak, pokud pojedete o víkendu na hory, stejně byste se na naše pořady nedívali. A pokud zůstanete doma, budete jako vždy koukat na všechno. Jestliže jste si, přátelé, z naší programové nabídky vybrali svůj tip, zašlete nám ho na známou adresu. TKM, Hitšaráda, Jindřišská 16, Praha 1, 3150. Duchu, prosím, prosím, dej mi čas, týden chystám dlouhou řeč. Půl se sucho, prste křeč, nechod ryša dobí kávu, snad se zmílil jeden z nás. Duchu, prosím, dej mi čas, když sem přijdeš, ztrácím hlas. Sundej z ruky digitálky, bez nich půjde všechno s nás. Duše bláznivá, žhavý kotouč snů, perník sádrový. Když smutku křídla dáš, letí bílou tmou. Pro svou cestu dlouhou, vybaven jen vlastní touhou. Sám sobě mámej, smích objednávej. Bez tebe mi neladí ani struna, ani noc. Neladěj mi moje písně a neladěj mi moc. Zůstaň laskavá a hořká jako šťáva, co má grejp. Já nebudu se bránit. Tváře koukám, nevím, co hledám, jen zůstávám. Světla barevný a pliš, co dělám, jdu ztracená a doma být, mohla bych sám nejlípíš. Herna v přízemí, říkám, co mi může dát.